Narodil jsem se roku 1371. Asi. Ješiko! Nešiko! Jeníku, balíku! Tohle mi nikdy nešlo. Navíc rodiče chtěli, abych sekal latinu. Laudo, laudas, laudat. Věřil jsem, že uvidím Pána Boha. Nebyl tam. Přesto mi tehdy bylo jasné, že vidím mnohem víc a mnohem dál než kluci z naší hrušky. Stanu se také mistrem, rozhodl jsem se. A jednou Boha objevím. Bylo to, jako by mě polili živou vodou. Praha mě ohromila. Nikdy jsem neviděl tolik lidí pohromadě. Začal jsem pilně studovat. Ve 22 letech ze mě byl bakalář, v 25 mistr svobodných umění, v 27 univerzitní mistr a v 29 kněz. Už jsem nehledal Boha na nebi. Vše jsem našel v knihách. A jméno Wyclef mě provázelo po celý zbytek mého života. Wyclef mi otevřel oči. Jeho učení nám ale papež zakázal. A proč? Protože díky němu vidíme pokrytectví své církve, její touhu pomoci a majetku. Lidské skutky jsou buď dobré, nebo špatné. Jestliže je člověk špatný, cokoliv udělá, bude špatné. Bůh je vševědoucí a zná osudy nás všech. Už je dané, jaký kdo jsme. A ani kněží, ani preláti a ani odpustky na tom nic nezmění. Kněží či preláti, kteří se dopouštějí špatnosti, kupují si postavení a úřady, nedodržují celibát, jsou zkaženi. A platí to, i kdyby právě sloužili mši. Ano. I veškeré církevní úkony, které vykonávají, jsou zasaženy jejich zkažeností. A pravý křesťan by neměl takové osoby poslouchat. I kdyby šlo o papeže. Více je třeba poslouchat Boha, než lidi. Král Václav i arcibiskup přestali být moji zastánci a byl vyhlášen interdikt. To znamená, že kdybych zůstal v Praze, nemohly by se tam konat žádné církevní obřady, žádné pohřby, svatby ani mše. Papež na mě uvalil kladbu a betlémská kaple měla být zbořena. Já měl být zajat a souzen podle církevních zákonů, které byly jiné než ty světské. Ale mě bude soudit jenom Kristus.
nikdo jiný. Takže na žádný soud nejdu. Nemohl jsem učit, tak jsem psal. Tou dobou ovšem psal i římský král Zikmund. Ať prý přijedu na koncil do Kostnice, bude se volit nový papež. A že prý vyjasníme i tu moji věc. No, uvidíme. Všichni mě varovali, že jedu na jistou smrt. Ale touhám vyložit mé učení před celou církví, přesvědčit je o mé pravdě. Za to stálo riskovat život. A navíc Zikmund sliboval bezpečnou cestu. Tak jedem. V říjnu 1414 jsme dorazili do Kostnice. Pilně jsem se připravoval na vystoupení před koncilem, jenže mý čeští nepřátelé byli také připraveni. Jim mohu děkovat, že mě koncilní otcové uvrhli do žaláře. Plynuly týdny a měsíce. Vánoce, Nový rok, Masopust, Velikonoce. Marně jsem čekal, že Zikmund dá rozkaz mě propustit. Až v červnu splnil slib a vymohl mi slyšení před koncilem. Ale jaká to byla slyšení? Nechtěli mi vůbec naslouchat. Nechtěli mi ukázat, co jsem učil správně a co ne. Schválně překroutili moje slova, aby zněla kacířsky. Nesměl jsem se hájit. Byl jsem dopředu odsouzen. Chtěli, abych odvolal vše, co mi vyčetli, a přijal pokání. Ale to nešlo. Už jsem poznal pravdu. Bál jsem se sice bolestivé smrti, ale víc jsem dbal o svou duši a svědomí.